Hogwarts Legacy je spousta slov, který neznám. Myslíš v té češtině, nebo v té vyloženě pindík? Držte kapačky, tomu AIčku nikdo neplatí, tak co držkujete? Tyjo, to jsem se nahrál. A jsem furt říkal, že bychom mohli zahrát ty brány z Kaldalu tady občas. To jsou totiž kozatý Amazonky. Jsou tam bobas. Za 30 Eček je Age of Mythology. Take Co je, jako se mnou dneska nespolupracuješ nebo co? Tak. By the way, dneska jsme hráli Stardew Valley. Já jsem to, chtěl jsem říct, že jsem to dohrál, ale ono je to ještě větší, než jsem myslel. Postavili jsme komunitní centrum. A vlastně se toho moc jako nezměnilo, no. Ale je tam nějaká loď, kterou mám opravit a prej si vydáme někam na výlet, tak uvidíme. Potřebuji sehnat ještě iridiový bary, takže v následujících dnech to pravděpodobně ještě líznem, ale chtěl jsem říct, že Stardew už maličko taky trošku jako nakombíme s něčím dalším, protože jsem toho trošku přepařený a už se mi o těch farmách jako zdá, jo. Takže zase tam dáme něco jiného. Vrátíme se taky k Papers, Please samozřejmě a Stronghold bude v pátek. Tam bude asi i trošku delší přes půlnoc, pokud mě to teda zase jako nevytrigruje jak včera. No a blíží se nám samozřejmě další věce, takže jop. Hogwarts Legacy je spousta slov, který neznám. Myslíš v té češtině, nebo v té... Já jsem se bavil, že je dobrá. V jedné větě máš pindík slušně řečeno a v druhé penzion a je to stejné slovo. Počkej, cože? V jedné větě je slovo penzion přeložená. A v druhé větě je to samé slovo přeložené jako pindík. Pindík. Vyloženě pindík. Je jako penis, jo, tak... Měl říkat rovnou, ale nestyď se, jenom napiš penis. Vůbec, nebuď měkej. Držte kapačky, tomu AIčku nikdo neplatí, tak co držkujete? Aha. Je dobrý, to. Pojďme to omlouvat. Dám zase na Stronghold, hrál jsi Age of Mythology? Nehrál jsem Age of Mythology, bohužel. Za 30 Eček je Age of Mythology. Proč je to tak drahý? Proč je to za 30 Eček? Nebo za 30 euro máš takových her? Je to fakt tak dobrý za 30 euro? Za 30 euro je to fakt tak dobrý? Je to good as fuck? Fakt? Je to až tak moc mega dobrý? Na Steamu to má 66%. Age of Mythology. Kecejte ty bože, je to dobrý. Jo. Lidi na Steamu, kteří jsou experti na všechno. Jo. Asi jako komentáře na novinkách, tak tomu dávají 66, takže určitě kecáte, čete. Když dobře zarostlej. Hej, já se omlouvám, já vím, já jsem psal už do barbru, že fakt už vypadám jako p***us, že bych fakt už to potřeboval nějak jako řešit, tak jsem mu poslal fotku, že vypadám jako kot. A on, jo no, to je pravda, ještě 2 týdny, a já říkám, ty vole, ještě 2 týdny musím vydržet. Teď jsem viděl nějaký video na YouTube, jakože... dost hry, ne? Který hry jsem hrál a který ne? Space Quest jsem hrál 4. Oh, je, yeah, ty vole. Nejvíc tohle. Jsi zarostlejší než já? Jo, Burku, já vím. To je, já budu zarostlej asi nejvíc ze všech, ale... Vole, heretik. Pak ještě Hexel, jsem taky pařil, to skvělý. To jsem včera taky koukal. Evidentně YouTube algoritmus funguje prostě... Hromadně, no. Vidím, jak zase budeme pařit samý retro, tyjo. Bylo prostě retro večery, měli bychom tomu dát nějaký řád trošku, tyjo. Vždycky třeba 2 dny v týdnu, 1 den v týdnu, nějak trošku pravidelně. Až je víc vlastně než já. To má každej, Mišuge. To má úplně každej. Série Larry na dosu, ty vel, Larry. To... Paša kuře. Tyhle Quake. Tyhle, jsem tady vlastně nějaký 2 roky, 3 roky dozadu sjížděl Quakea celýho. Celou tu sérku, tyjo. Jsem každý den, každý večer jsem dal jednoho Quakea. Bylo fakt mazec. Pojku, pak jsme hráli tu trojku, že jo, v onlineu. Quake Live. Tyhle GTAčko, hej, na tomhle tom jsem strávil takových hodin, na jedničce, na dvojce. Kurňa, to mě tak bavilo, tyjo. Takový arkádový feel ještě tenkrát. Dino Crisis. Dino Crisis jsem nehrál. To
Terminator Future Shock jsem hrál demo tenkrát. Neplánuju to, jo. Neplánuju, ale to je dobrá věc, no. Mikeyho, ahoj, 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 Mikey, čau, vítej u nás. Tady jsme nakousili to, hej, tohle jsem hrál mega moc, tyjo. To je snad jediná bojovka, když nepočítám Mortal Kombat, který jsem jako hrál pravidelně a s kutí. Docela mi to šlo, tyjo. A Rise of Triad jsem hrál taky, no. To dokonce dostal i remaster, tyjo, relativně nedávno, nějaký rok, dva dozadu. Byl strašně vtipný. Crusader, tyjo. Rot, no. One Must Fall jsem taky žral, no. Hlavně ten ten, hlavně ten soundtrack, tyjo. A jsem hrál i pořád to demo, tyjo, to vůbec skvělý. Mě úplně fascinuje. Já jsem vůbec nevěděl, asi jak jsem tenkrát neměl pořádnou jako zvukovku, nebo jsem to nějak třeba neuměl na to. Nastavit, tyva, Epic Pinball. Epic Pinball, tyva, není to od Epicu přímo? Není přímo Epic Pinball, Epic jako hra? Jako od nich? Není to přímo jako jejich? Byla to první jejich hra Epic Games? Já mám pocit, že jo, no jasně, je to od Epic Games. Epic Pinball může za to, že máme Fortnite, ty vole. Tadle hra může za to, že máme Fortnite. Simon the Sorcerer, ty vole. Firenze, čau. Dungeon Keeper, jo, ty vole. Jsi hrál dvojku teďka? Fakt. Zatím si nehrál ani jednu hru z toho, protože prostě na tom asi nevyrůstal, no. Asi s... Ale Vovko. Jsi dělal úplně co jiného, no, tenkrát. Epic Mimbo může hlavně za to, že máme Unreal Engine, to je pravda, no. Unreal Engine a Jazz Jackrabbit. Vidíš tam, a Fortnite byl super, než tam přidali Battle Royale. Hele, ty vole, i přesto, že nehraju Fortnite, tak fakt budu, tak ti budu oponovat, protože fakt ne, jako fakt ne. Já jsem hrál, že jo, my jsme hráli, že jo, ten předtím, ten PVčkovej, ten. Bylo to blbý, jako, jako Fortnite, jako, není bez důvodu, že Fortnite je prostě oblíbený. Ta hra je dobrá, ať chceme nebo ne. Když jsme to dělal prdelky, jo, prostě. To říkám jako člověk, který mě fakt Fortnite nebaví. Tak tohle jsem nehrál. Mad Doga jsem nehrál. Tý vzpomínky na hry na základce, které jsem neměl doma. Jo, Might and Magic. Might and Magic série jsem taky nehrál, jenom Heroes. To jsem fakt nehrál. Ne? Ani obecně krokovací. To jsem se nahrál. A jsem furt říkal, že bychom mohli zahrát ty brány Skaldalu tady občas. Pro prdel. To jsou totiž kozatý Amazonky. To tam Bobas. Tyhle cifka. Kongu, čau. Postel, mladej, postel. Tyhle, jdu na jednička, holy shit. Jo, co jsem chtěl říct, no, že mě docela překvapilo, ty vlastně, děkej, to jsem taky nehrál. Mě překvapilo, kolik těch adventur mělo dubbing, ty no. Obecně to je, ty vole, MDKčko, to mám ještě krabice za sebou. To jsem nedohrál. To fakt nedohrál. A nalákáš na Boba ve skladu a pak jí dáš pátou zbroj. No počkej, to ne, tak ty bojuješ proti Amazonkám, který mají Boba. Ty nemáš Amazonku jako ty, jako týmu, ty máš. Ty vole, NHLko, to bylo ještě na PC tenkrát. Dryady, jo, dryady, myslím, jo. Dryady. Je to tak. Ty vole, FIFA. 96, jo, já jsem hrál 98. Orion. Byl takový FTL-ko, jo, svého času. Tyva, Desert Strike, to jsem hrál demo nějaký tenkrát. Sport Games. Jakrát ty sportovní hry hrálo hodně lidí, protože a jako lidi, kteří jako nemuseli nějak extrémně sport, protože prostě byl rád, že tu hru jako zapnul, jo. Bylo to cool. Army Man, jo, taky no. Aha,
Mortal Kombat. No teďka někde viděl nedávno nějaký video, jak vlastně dělali Mortal Kombat jedničku, ne? Vlastně s těma hercema, že jo? Ty vole jazz. No dobrý to, no. Dvojka byla čuper. Rayman. No, ty jo, na takovém jako zeleném pozadí. No, ani ne, ty vole, jsem nazvaný, mě to nějak jako fotili, ty vole, podobně jako prince, ty vole, tenkrát. Fotili a se stříhávali framey dohromady. NASCAR, ty vole. Zimní olympiáda, pak ty samostatně skoky, no. Zimní a letní olympiáda, co to je tohle, ty vole? Master of Magic, to jsem nehrál. Master of Magic? Ty vole, co to je? Jakože... Tyba Tyrion, hej. To není Tyrion, to je Baryon? Pak Tyrion trošku. Čau Gelfe, ahoj. Jo, to skopě, jo. Ty vole, hej, tohle jsem si říkal, že bychom možná mohli zastreamovat, ty vole. Ono je to docela tuhý a je to prdel. Je to fakt dobrý, ty vole. V rámci nějakého retro večeru, prostě jednoho. A Abuse taky, Abuse je mega dobrý, ty vole. Abuse byl i docela jako... scary, ty vole. Ty vole, tohle jsem hrál taky. Tohle si pamatuju, to jsem hrál. To jsem hrál, ty jo. Vůbec nevěděl, jak se to jmenuje takhle. To byl si dobrý, jo. Čau Jericho. To je hruze, jak vidím ty hry, jak bych je hrával včera. Je to 20 let zpět. No, to kdyby, co 20, jo, 25. Conan? Ani nevím, že je nějaká hra, ty vole, s Conanem takhle. Stará. Vůbec nevím. Golonax, to jsme streamovali tady. A skvěle, ne, nevím, jestli jsi tady byl na to. Jsme tady projížděli se zipákem, jedno odpoledne jsme projeli všechny tři Golden Axy. A tu trojku jsme nemohli dohrát, vždycky jsme se dostali nakonec a vymlátil nás ten poslední bosík. Ty vole, Gods. Gods je taky hodně známý, no. Bylo dobré, to jo. Titus, the Fox? A co to je, tohle to vůbec nevím. Chyba to, jak jsem to MDKčko nepobral, za co to hraju. No, ono to bylo takový hodně zvláštní, jo. Flying Tigers. Jo, Flying Tigers bylo i na automatech tenkrát, myslím. Nebo to má nějaká její verze. Gods byl těžký. No. Co to je? Primorage. Tak to už neznám tohle vůbec. Já úplně vím, jak ten cápek byl prostě v tom kostýmu toho. Toho dinosaura. Co to kurva? Co to bylo? Beach Haven. Bylo to 3D? Myslím, že ne. Ty vole, to je nějaký open world survival, tyjo, z 94. odkaď, tyjo. IndyCar, jo, to jsem možná hrál taky, tyjo, chvíličku, nějaký demo asi. Nebylo to 3, ne? No, přátelé, masakr, no, masakr, dosovky, tyjo.